Zdravíčko dámy a pánové a vítejte u dalšího DC Originu. Dneska se podíváme na postavu Black Adama. Poprvé se objevil v komiksu Marvel Family číslo 1 v prosinci roku 1945. Ještě když Shazam a celá Shazam, neboli Marvel Family, patřila Fawcett Comics. Poté, co DC Comics v roce 1972 koupilo Fawcett Comics a získali práva na všechny jejich postavy, jako Shazam, Black Adam a podobně, tak hned začali vydávat komiksy pod jménem Shazam, kde se objevoval i Black Adam jakožto hlavní nemesis Shazama. Vlastním jménem Ted Adam byl zkažený staroegyptský předchůdce Shazama, který se probojoval do moderní doby, aby vyzval Shazama a jeho Shazam family na boj. Schopnosti ukradl svému synovci, který do té doby měl magické schopnosti čaroděje Shazama. Po přeměně z lidské podoby do svého vylepšeného stavu se Adam stává prakticky nesmrtelný. Mezi jeho schopnosti patří nesmrtelnost, rychlost, síla, znalost, létání, dále má silnou vůli, disciplínu, odhodlání a velice dobré bojové dovednosti. Jeho žena Isis je jedna z nejdůležitějších postav v Adamově životě. Má na něj totiž velký vliv a kolikrát se jí podařilo klidnit násilnou povahu Adama. Osiris je bratr Isis a s Adamem mají hodně dobrý vztah. Adam mu dokonce daroval část svých schopností poté, co Osiris v souboji ztratil možnost chodit. I když se kolikrát pohádají, jsou stále pro sebe jako bratři. Postava Black Adama si udělá svůj filmový debut v roce 2022 ve filmu Black Adam, kde ho stvární Dwayne Johnson. Tak jo, já doufám, že se vám tady tohle DC Origins líbilo. Určitě nezapomeňte lajkovat, odebírat, sdílet a všechno ostatní. A já se těším na další video. Tak zatím, čus!